Yes, a je tu Let's Play z Minecraftu, jehej. Takže, teď podíváme na skiny. Vidíš to, že to je za peníze. No nic, takže jdu na to. Vyrobíme si svět. Bude to survival samozřejmě, budeme to hrát s různýma lidma. New World. Tak. Vidíte, tam dole máme ty, vlastně jak máte třeba na Xbox nebo na počítači, ty, když zabijete třeba zvíře nebo zombíka, tak vlastně za to máte ty zelené věcičky. Dám teď nějak to jde. A zabijeme prase. Zabijeme prase. Já to vlastně můžu ukázat, že zabiju to prase. Jo, típlo. Vidíte tam dole, jsou další tam zelené věcičky. Jinak na tomhle Minecraftu je dobrý, že vlastně to máte udělaný takhle, hele. Když dáte? Options. Takhle začíná můžu. Jak vidíte můj skinoš. Vlastně v těch starých Minecraftech to šlo jenom ze zadu. Že to byly vidět jenom ze zadu. A teď už to je i zepřel, což je hrozně super. Ale už se těším na 0.13. Tak vyjde, tak si stáhnu. To byl docela divný ten. Jinak tady na tom, ale jak je to, já to mám stažený z Vishar Market. Au. Takže jinak je to furt stejný vlastně, že je to vlastně stejný, akorát tam jsou jenom dodělaný jiný ovládání, tam je jo. A jinak můžete se už plavat, že nemusíte držet skákání. Jsou tam přidané nové věci v kreativu, což je hrozně super. No dobře, tak teď se vrhneme na Let's Play. Ano, budu natáčet Let's Play z Minecraftu, všimli jste si už brzo, což si všimne teď. A ty hry vlastně budu natáčet proto, nebudu natáčet jenom Minecraft, ale i jiné hry. Třeba World of Tanks, tam mám stažený už. Mám tam plno stažených her. A Minecraft bude nejhranější asi tady ode mě. Tak, my se jdeme podívat někam, tady se rozhlídnu někde. A tady je tenhle biom, ten nechci. Bude ten samý biom. Jo, bylo tam přidané i nový dřevo. Teď nevím, jaký to je. Jo, a jsou tady pořádně vylepšený džungle, já teď nevím, jestli tam už byly. Ale jsou pořádně vylepšený, takže tam už jsou jakoby, že tam můžete už najít i ty, jak třeba najdete ty chrámy, nebo tak. A hele, tady furt jdeme nějak blbě. A je blbý, že tam ještě nedávali mapu, jakoby. V 0.13 by měla být mapa, takže doufám, že ji tam dají. Protože by se asi hodně hodila v mulťák. Zabijeme tu vovci. Teda vovci, no tu vovci bychom zabili. Ještě jednu ovci bychom zabili a mohli bychom mít pospal, takže v pohodě. Jinak já se omlouvám za ten hlas, mám ten trošku nachlazený, no nachlazený ne, ale si kašlu, mám rýmu jak prase, takže. Aha, už tam máme jedničku. Ne, to je. Tak můžeme vylízt na tu skálu a rozhlídnout se. Ale já nevím, jestli tam vůbec vylezu, protože to koukám, jak je to docela divná skála. To je retardované.
co bych mohl říct, je tam... Ne, pokud tam toho moc nepřidali, jako. Fakt přidali tam docela dobré věci, třeba přidali tam přidali tam přidali tam různý ty různý třeba lodě tam jsou nový jakoby s pádlama, už tam jsou. Minule tam byly ty normální lodě, jakože víte jak někde. Jo, jinak je to hrozně blbě ovládá se to. Ale se může tam chodit takhle pomaličku. Ukážu? Takhle. Může chodit takhle. Může být takhle ohnutí. Ne, nebudem dělat prasárny. Tak, jdeme to. Já se snažím teď nějak vylízt nahoru. To mi se tím ještě nedá. Kousek, už tam budeme. Jo, jinak u trávy se vyměnil zvuk s pískem, že když kopete písek, tak to dělá ten zvuk jako tráva. Ta by neměla. No tak. Tak, už jsme nahoře. Jasně. Takhle. Tak se rozhlídneme. Tamhle je další skála. Pak je tam písek. Já se tam skočit, dá se bojovat. Já se zavražit, tak to nedám. Boing. Au, já to říkal. Já přidávali se ty životy. Třeba na Xboxu se nikdy nepřidávaly životy. Když jste se vyspali. Tady, když se vyspíte, tak se přidají životy, ale ne tolik jako normálně se přidávali. A já myslím, že byste se mohli podívat tady, jestli tady nebude ta ovce. Jestli tam nebude ten hrad, tam měl být. Tak máme na postavu už. A jsou tady stejně retardovaný zvířata jako na Xboxu a na PlayStationu. Když z nich flákne, tak hrozně sprintují jak blázni. A nejhorší jsou krávy, takže... Prasata jsou ještě v pohodě, ale krávy jsou hrozný. Ale fláknu, jde. Ale dělej ty krávy jedno. A trvá to ještě dlouho tenhle díl. Tak musím jít. Takže půjdu na chvíli. Po džungli. Teda po džungli. A tady vidíte tu loď. Ještě si můžeme vyrobit tohle. Takže si vyrobíme lopatu. Můžu si plastat. Už to mám. Meč. Ne. Jo, aha, můžeme ještě. Když si uděláme tady styky, tak můžeme ještě krumpáč a sekeru. Padem. Dneska bych se mohl domluvit s kamarádem, jestli by nechtěl přijet, protože on mi nabízel, že by se mohli sejít. A že by přišel, takže zahráli bychom spolu, jak jsem říkal, že bychom mohli hrát ty Minecrafty spolu.
Takže už přesáhli 10 minut. Je to maximálně 15 minut, takže za chvíli budu muset ukončit. Já bych byl rád, kdybychom našli tu, jak se jmenuje, teď jak se to jmenuje, bychom našli tu vesnici. Písečnou, tam toho je docela dost. Celé jeskyně, jestli tam něco nebude. Ale to až příští díle. Takže možná to tady rozkopneme. Začím potom ještě díl. Takže si možná postel, aby se mohla vyspat. Tam dáme. Tak, končíme. Takže vám děkuji za sledování, pokud se vám video líbilo, dejte like. A pokud ne, dejte dislike. A pokud chcete více videí z tohoto Minecraftu, napište mi to do komentářů a čau.